milion běhátek. Pár hrast. Samý vole nesmyslný stroje. Makající macek vole, užívající si třídenní makačku. Dobrý ruce, brácho. Věž vole klasická. Na břicho jakýsi vole makaností. Tady je vchod. Nahoru vole bazén, takový různý věci. Šéf. To všechno taková fit zóna tady. Bar vole. Tady je činkárna. Je za ty různé tyčky, vole. Já mám latissimi různých pro bench pressy. No, toto je úplně top stroj. Na břev mrtvolu, vole, máš prostě pevný, vole, můžeš jezdit dozadu dopředu, vole. A jezdí to v 3D, vole. Činky po 2,5 kilech od 45, až vole po 0 snad. Je vole gumový. Press.